Friends. Kolo štěstí. Pospěšte, ještě stihnem jízdu na ruském kole. Jela jsem na něm 1000krát, ale mám ho stále nejradši. Technická funkčnost této atrakce je vážně úctyhodná. Jo, a navíc seš vysoko. Ale tentokrát nám zařídím jízdu v koši číslo 1. Stefanie, ruské kolo je kulaté. Je jedno, v kterém koši sedíš. Já vím, jen jsem ráda jednička. Hele, tam je Emma. Ahoj. Jsem ráda, že tu jsi. A pojedeš s námi? Co? Já? A jet? Teď s vámi? Na kolotoči? Jo, na ruském kole. To je tam ta kruhová věc za tebou. No, ale ty koše jsou jen pro 4, takže tam není dost místa pro nás a Humphreyho Bogarta. Hele, preclíky, ten si dám. Jo! A zdálo se ještě někomu, že se Emma chovala divně i na Emu? Jo, co to mělo být? Další záhada. Vrátila se 2 preclíky. A to dřív nezvládla sníst ani jeden. Hola, večeře už mě volá. Vydržíš to tu pár minut, Jacobe? Jo, jasně. Nepředspí se hot dogy. Mokrý pták létá o půlnoci. Opakuji, mokrý pták létá o půlnoci. Jsem královna světa! Už se těším, až nás to zas vyveze nahoru. Co? Jacobe, co se děje? Hele, proč stojíme? Udělali jsme jen jedno kolo. Halo, platící zákazník. My čekáme. Jacobe, to je zábavní park a já se nebavím. To je Humphrey Bogart, že jo? Co dělá Emma nahoře? Tohle. Emma tu má tajné rande s Matthewem. A poprosila Jacoba, aby jim nahoře zastavil kolo. Tak to si tady pobudem. Nemáte tu někdo popcorn? Tak tohle je teprve výhled.